Čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u 199. dílu mojí nekonečné série a v tohletom díle, jak jste ještě možná poznali z názvu, se budeme pojít do Nedru, zkusíme tam natěžit nějaký suroviny, dlouho jsme tam nebyli, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, dneska je středa, 27. června, teďka je 6:45 večer, nebo na večer. A se hrajou dvě hudby přes sebe a naštěstí by tady ten bug měli v 1.13 prý opravit, tak uvidíme. Na 1.13 včera vyšel už čtvrtý pre-release, takže já si myslím, že tady v průběhu prázdní, že by mohla vyjít 1.13. Tak jo, no já se půjdu připravit, určitě si budu chtít vzít jiný krumpáč na to. Tak jo, takže... máme krumpáče, časy... tenhle tady nechám a budu si chtít vzít Silk Touch, což je tenhle. Na tom ještě není Mending, jo? Ano, za to, že Mending tady mám, takže co tam zkusit přidat, počkejte, schválně. No za to, že možná Mending tady mám, ne, knížku, jasně tady mám Mending knížku, jak vidíte, nakonec nebude hodit. Šup, kolik to bude stát? 17 levelů, to dáme. Budu tam mít na to Mending, pak tam ještě jeden klumpáč a ten taky přidá Mending. Mám tam villagera, který to obchoduje, takže vendingu teďka můžu nekonečně. No, a pak mám těžit nějaký glowstony. Nějaký kvarc bych chtěl. Tak, takže hop. Tak a přemýšlím, kudy vyrazím, já bych možná šel. Kudy bych mohl jít? Trošku se to laguje. Dobré, už by to mělo být v pohodě, jak se ten Nedr načetla. Kolik budem? To možná viděl, jakoby směrem tam. Tady, tady v té růmce už jsme byli, tady v té velké, co je tady nalevo. Chtěl bych se možná šel malinko ještě dál a tam bych to zkusil natěžit. A já bych tam ty točky, jak nebyly vidět, jak je to trošku. Má to? To je taky? No tady to necháme takhle. A tam byl velký prostor bez torčí, tak. Já jsem viděl, že jsem si nevzal žádný bloky. No co, asi tak něco nakopem tady. To byl zase takový problém, jo vidíte? Zapněme obtížnost. A je trošku sranda. Dobrý, už tady slyším pigmeny, takže... to je dobré. No. Když říkám, skočím prostě dozadu. Možná bych to dal už někde tady. Tady byla, že nějaká cesta, ne? Ne, on to spadlo dolů ten list. Víš, to je pěkně hluboko, ty krásu. OK, skočíme tam, přežijem to. Snad jo. Dobře. Přežili jsme to. Pokud by se měl být teoreticky nějaký jednoduchý trefit tou perlou do ty díry. Ale já to půjde. Tam se trefíme. No ale máme první náleziště glowstone, jenomže tak zrovna docela blbě, pak bych šel někam dáme prostě dozadu, jenomže já si říkám, že potřebuji nakoupit nějaký ty bloky. Já bych si ty bloky dal takhle místo těch perel, protože tady mám 6 rotten flashů. To vlastně někde jsem dal po cestě. OK. A já nevím, kdy tady někdy jsou. A jedno. Tak, či skopneme ještě tady ty dva řádky takhle, již tady jeden je to docela krátký, ale to nemá. Tak. Dobré. OK, máme kolik? Máme 52 bloků, to je mělo stačit. Teďka uděláme nějakou plošinu, tady zmenšíme trošku tu lávu. Já to přeháním už. Není potřeba tolik, takhle to bude stačit. Tady to zastavíme.
Skáčeme se nahoru, no prostě klasika, hop. A tohle skopneme. Tím, když je v tom texture packu, to je ten... Je to docela zajímavý, ten glowstone. Tak, a takže... To je všechno pobereme, dneska to bude na pohodu díl, abych možná i za ten timelapse, za chvilku, až nebudu mi co povídat, tak bych to možná na kůj udělal, co i na to dáme dneska timelapse. A v timelapse bychom zkusili něco natěžit. Prvodně jsem jdu pro glowstone, když uvidím nějaký kvarc, tak ho samozřejmě vezmu, ale nebudu brát tolik zase. Toho tolik nepotřebuju. Tak, kolik? 26 glowstone, to je pěkné. A já bych šel tam někam dozadu. Tady uděláme jako jednoduchý mostík, provizorní. A tady už to je trošku hlubší ta láva. Dobře. Jo, tam je pevnost, tam nechci. Přijímáme tě, že tady ty, co jsou takhle dole. Jo, tady. Trošku nebezpečné. Kaštáme ty, jenom že ty jsou zrovna blbě nad lávou a ještě u lávy. Tam nejdu. Co je, zkusíme se mrknout tamhle dozadu. Ale jo. No, nic mě nedá. To je škoda. Ok, perly. Tak vůbec nebyla vidět ta perla, jsem to řekl, jsem si ji nehodil do lávy. To je příjemný, no tady těch ghostů hodně, že všichni jsou tak blbě nahoře. Jako třeba tamhle ty, nebo tamhle ty dokonce, jsou ještě vejš ty jo. Přeskočíme, přeskočíme. Ne. No už tady toho moc není, ty jo. Musíme se mrknout tamhle dozadu, jakoby si jenom za tu pevnost. Uvidíme, co tam bude. Dobrý, to by mělo všechno jet v pohodě. Tamhle ty, že bychom zkusili. Jo, tady je hloubka. Jo, tam je dokonce i láva dole. Přeskočíme to. Snad jo. Hop, dobrý. Ještě trošku vejška, ale přeskočili jsme to. Dobrý, takže tam jsou potom další vzadu. Co tady ty? A ty jsou nad lávou. Tak jdeme tamhle pro ty. Tady jsou dvě krásné náleziště. Nízko, pěkně. Tady nic není? Ani, ale já to zadělám, protože se mi to nelíbí. Ta díra tady. Dobre. Díra zadělaná. A přišli jsme o všechny ty bloky, co jsme si nakopali. No to je radost. To nikdy popravdě třeba nepochopil. Proč ten glowstone nemá vlastní zvuk toho rozbíjení? Proč to má stejný zvuk jako třeba sklo? To ani nepochopil. Víš, že mi jasný, že určitě existují různý resource packy, který tady to mění, ale v tom klasickém Minecraftu to není. Je toho je. Kolik? 50. No výborně, za chvilku máme. S tím a tím ale ještě máme stack. Ale potřebuji další bloky. Že tady na to nedošáhnu už. Tak, nakopeme ten stav, tady takhle tunel. Dobré. Šup. Tak. To už jsme měli, takže jdeme tady pro to nahoru. Ještě kousíček můžeme. Vymejštím líp, a pak nebudu muset přistavovat. Tak, no já si myslím, že asi nejvyšší čas dá ten timelapse, co? Tak já už tak dokopu tohleto a dáme ten timelapse. Co myslíte? To zní fér, ne? Ale ten díl pravděpodobně nebude moc dlouhej, bylo by to zbytečně, aby byl třeba hodinovej. Už vlastně tady budeme takhle lítat po vedru a kopat tady ty glowstone, takže... No... OK, takže...
Jo lidi, přehodíme to? Co myslíte? Leť, leť, leť. Dobrý, to vypadá nadějně. Ty vole. Kámo. Lo. Ale jsem skončil v další hlavě. To je vole příjemné. Vy jsme vůbec byli od tamhle. Toto letělo pěkně daleko za perno. Už tady nic není, tady na prd. Tady na prd, tady nic není. Tady vůbec nic není. Tady se to dá projít, ale jo, dá. Tam je velký naleziště, a tam je taky nahoře, protože to je všechno vysoko hrozně. A tam by třeba i ten stack byl, ty krásno. Tamhle to, to je všechno vysoko, to je naprd. Všechno takhle u stropu, proč to je takhle vždycky všechno u stropu? No jen zkusím se pát sem nahoru. A pak už tak se sebou zapnu ten timer, když tak. Tak jo. Tudy má, tudy má, tudy, tudy. Tak já tady koukám další nedrpevnost. Proč na ní nejsou, takže tady jsme ještě nebyli, nebo byli. Takže totiž... Byli, tady jsou torče. Jsou tady torče. Jasně, jsou tam torče, že tady to je ta pevnost, že jsme byli poměrně dávno. OK. To ani nepánová, že se k ní dostanu zase. Jasně. A tady jsou vlastně glowstony. Paráda. Ti k ní jsou možná prokopeme tady z vrchu. Tak jo, jedinou čeho, toho se musím prodlužovat za ten timelapse. Tady těch glowstonů je trošku víc, takže vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a timelapse se uslyšíme, tak jo, čili za momentík.
Tak jo lidi, jsem zpátky, timelapse trval necelých 20 minut, asi 19,5 minuty jsem to točil, no. Natěžili jsme teda, já jsem tam nedal zpátky ty bloky, no což teď tak udělám za kamerou už. Natěžil jsem teda 1, 2, 3, 4 a půl stacku glowstoneu, no, nějaký 4 kvarce, pak jsme zabili taky jednou gasta, nějaký magma creamy jsme mě tam měli, no. Dokonce teďka na konci je vyjde skeleton. Tak jo, no, čili já to asi nemusím díl prodlužovat. Půjdu si to uklidit domů a všichni díl asi ukončíme. Říkal jsem, že to bude nějaký dlouhý. Tak jo, takže jo, zrovna koukám noc. Když se ještě skočím rychlosti vyspat. Už si asi vypnu obtížnost. Není potřeba, aby běžela. Tak jo, takže hop. Si skočíme vyspat a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak dobře. Tak jo, takže... Tak jo. Pojďu teďka ani nelaglo, jak jsem se vyspal. Což se divím, ale to je jedno. Takže... Uvidíme si to do skladu a dnešní díl teda ukončíme. Zavřít. A... Takže vlastně nedrvěci jsou všechny dole, takže ještě opatro níž. No i na konci vám ještě začne hrát hudba, tak to je příjemné. Takže tohle, tohle, ještě něco. Ne, to je všechno. Tohle vlastně je trošku jinam, takže kdy pak máme glowstony, jsou, hele, tady můžeme uklidit tohle. Tady jsou glowstony, no, tady ještě něco mám, ale to je jedno. Tohle krásně to vyšlo do plných staků, tak to se mi líbí, takže kolik máme glowstonu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 staků, to je slušný. Jo, kvarce, tak se můžeme dát nějaký orečka. To jsem vykopu, nebo to vykopu do příštího dílu, to ještě uvidím. My to máme, jo, tady je 43, dobře. Takže mě všechno je vyplocí, protože si nepochopu proč, ale neudělali prostě to, že to nerozložíte. Když třeba dáte železo sem, nebo uhlí, nebo redstone bloky, no tak ty normálně rozložíte, že se na to rozloží zpátky na těch 9. Ale prostě kvarc, ten jakmile jednou dáte do bloku, tak už si nic neuděláte, to jsem nepochopil proč. To by taky mohli přidat, že by se kvarc bloky dali takhle rozkraftit zpátky do těch úlomků. No prostě to, co když vykopete to orečko. Tak, takže vrátíme ještě zpátky k lumpáč. Jak jsme těžili jenom glowstone, tak vlastně nám to moc nepřibíralo těch XP, takže... tak jako... To je jedno. Někdy můžu zjet na fightění s příšerama, on se opraví hodně rychle sám. Měníme se zpátky tak kompáče, čili tady to je ten můj. Jo, to je ten můj. Tenhle sem vrátíme. Tenhle si zase vezmu. Dobře. Co na tom meči? Nevím, proč to tady mám teda jako takovýhle meč železnej. A nevím, od kdy ho mám, nebo od kaď ho mám. To je jedno. Ne, to vám ničemu tam nepřekáží, tak to ještě třeba chvilku je. Tak jo, že to pojďme ukončit tenhle ten díl. Ale hudba vám za chvilku kuchaví dohraje podle mě. No, už skončila. Tak, teďka skončila, takže krásně nám to i vyšlo s tou hudbou. No, furt nám to dneska vychází. No a teď ten díl půl zrenderovat a uploadnout, aby dneska večer mohl vyjít. Že mi tak za 2 hodinky by mohl vyjít, za 2,5. Tak lidi, tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlednutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nás zapomněte ohodnotit, rád si vaše hodnocení i přečtu. No, dneska jsme teda nedělali nic zásadního, bylo to vlastně takový díl na pohodu, no, blíží se prázdniny, tenhle týden vlastně končí školní rok, takže to je taky na pohodu, určitě ve škole to máte, tak prostě dát na pohodu díl na konečný série, že jo. Tak jo, no a děkuji vám teda za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.